Tak se podívej na nějaký dárček. Ježíšku, panáčku, tě budu kolíbat, Ježíšku, panáčku.
babuşka var. Pudi vai. Pare que se tá de dar vai, pudi vai. Tak co, Magdi, líbily se ti dárečky? Tak podáš mi to, Magdi? Podej mi to, jo? Magdi. Hele, tohle si musí rozbalit maminka, to je maminka. Jo? A kam to spadlo?